tak spolupráce vznikla už dávno, vlastně v minulosti, protože já jsem u pana Kojkena studovala v holandském Hágu. Svoje studia jsem ukončila v roce 2014 a od té doby jsem si vlastně velmi přála, abych ho mohla pozvat do Bratislavy, kde momentálně už vlastně 8. rokem pedagogicky působím na církevném konzervatoriu. Učím vlastně traverso, to, co jsem se teda naučila od pana Kojkena. A vždycky jsem měla takovou vizi nebo sen, aby pan Kojken mohl přijet do Bratislavy, udělat tady koncert a masterclass pro mé žáky, aby vlastně moji žáci se setkali s tím mým guru, s tím mistrem v podstatě a mohli benefitovat z takových těch podobných znalostí, které mě předal on. Co je pro mě nejinspirativnější u pana Kojkena je, že nejen, že je skvělý muzikant, samozřejmě vynikající flétnista, ale tím, že jsem ho měla možnost poznat vlastně více osobně, tak být mu více na blízku jako student, tak musím říct, že mě nepřestává fascinovat jeho obrovská inteligence a množství znalostí vlastně v oboru. Takže je to pro mě absolutně jako špička profesionála vlastně, že ví o té práci, o kterou dělá, tak ví skoro všechno, nikdo neví všechno, ale skoro. A hrát s ním na jednom pódiu, není to pro mě poprvé, ale je to vždycky obrovský zážitek, je to nesmírně inspirující a ta osobnost je úžasná, jakou vám dává sílu vlastně, tím svým klidem, protože on už si odehrál prostě tolik koncertů a recitálů, má neskutečné množství teda zkušeností, nahrál spoustu nahrávek, takže stát vedle takhle zkušeného člověka vlastně dává člověku pocit klidu, paradoxně. Vůbec tam není ten pocit nervozity nebo nějakého napětí a každým koncertem nebo každým hraním s ním se velmi učím, takže jsem za to moc vděčná.